Oho. Buton presnut. Takže jdeme za Glumem. My precious. Zůdeš. Tak mezi tím, co jsem dělal ty sendviče, tak se ti povedlo to nedat, jo? Jo. Úplně, ty vole. Teda boží. Ale úplně debilně. Já jsem úplně, fakt, já jsem úplně, úplně dole, úplně slyším za zhradem nějaký oh, říkám, ty vole, prde. Ne, já jsem úplně strašnou, než jsem si uvědomil, že se to nahrává, ne? Tak strašnou dobu tichu. Ticho, a najednou úplně. Jesus! Už jste píči. Fucky. Tak, pojď. Tak je. To víš. Tak. Topování Gloom. Stopping to Gloomation. Something of great power has left its mark on him. I sense it. And you feel he has answers. For both of us. We should find him. A to už tě umyslel nahrát. Je to prokoumaný dobře, no. Bojí mě to jak svině. To už se vycítil. These tracks are not quite human. Not quite beast. Even more reason to investigate. Investigate? Fordach. Co to udělal? Půjdou po mně? Ty jsem musím sledovat stupy. Jo. Yes. Ten vytříčák. What? Kde jsou ty stopy? Tamhle. Akorát teď nevím, na kterou stranu máš jít. Takže tady. Be wary. This creature leads us to peril. Já věřím, že ne, tam to pak končí, nebo ne? Jo. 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 Oh. Kytec. Vedem kytec. No, tady znova. Would appear the creature is an apt climber. Game of slaves finally escaped. That was my camp. Their first attempt. I sense it knows more of me than I know of myself. How could a rune possibly know of a rife? It is somehow connected to me. I feel it. Oh? That's not the chapki. Walls are no obstacle for it. What? Musíme do piču, se? Pakla, nevím, jak chceš. Už jsem ochorá vysmál, že? Čeho mě leží, ten byl? Your creature's path is fraught with danger. Taký bylinec. Taký kytce, no. Prostě. Víš ho cítím, je. The run's tracks lead us right into that cannibal cast. Víš ho cítím, dvě do retribusu. Víš samach. PG-13. There! It's on the run! Ježiši Kriste, tady mu nemá mrdlo. To je debílek. Ale prešat. Berem hobu, why not? Když to roste v jeskyni, jak je to určitě dobrý. Když ho přistí, ne? Hard for hobu, why not? Tak kakot.
snažíš následovat tu stupidy, když prostě vidíš, kam šel napadat? Dobrý tři pavouky. Já prostě jsem zašla v fajdra. Ježišmarja, já jsem přemýšlel, jak se dají zabít, ale na ně máš jako stoupnout. Jo, asi. Protože mečem mi to tady nešlo. Prostě nejde nikam jít. Nahoď, vole, stopejš. Máš ho podle mě zpátky ven, prostě kukuj. Proč bys to dělal? Počkej. Ale dá se to nějak, dá se to nějak sebrat, jasný, dělej, tchu. Oh. Aha, finally. Oho. What the? What's going on? Ježiš, Kristova prdeli. Oh. Ani menšo. Eleven bitches. Actually, two of them. You remember? Do you see? Your family was perhaps unpaid. Vždycky se propadne do týhle dimension of pure chaos. Oh, hele ho! Jeez! Kriste, co to za hovno? Co to je, bej? Počkej. Můžete čeho jedna rána, prostě? Svišti! Co tady šlo šípit, tyhle, to smrdí. Aha. Vždy do hlavy, ty. Ovátko. Nový nepřítel. Hunta. Možte paš, vole, no, zamrdnený. Kdy si trpa. Kdo se tím zvrdí, hazí se pětky, tak bacha. Ale jako ještě můžeš házet dvě ty díky, no. Ale jako ono je to, to jdu tím zabít. To je debíle. Bude, to jdej. Uteč ti tomu? Jo. Možná. A musel bys utíkat. Ježiši. Tohle si nesíš víc nasrat ještě. Bytý střelách, na bytý střelách. Jo. Ne, počkej! Jo, ještě si prdel. Opouštíš oblast mysle, víš? Já vidím. A já ho prostě to... nezmědlím, že ne? Jak to šlo? Zkus to vysát, debila. No, nejde to. Jsem taky, jak se začal vracet, tak se taky opouští vole oblast mysle. Ten jako bait. Já potřebuji ty šípy, že jo? Čím to seberu? Kontrolujeme to všechno. Ty se tady chtípneš, blbý besti. Tady musíš váležit. Oh. Skrmuzej. Gluvet. Glumation. Precious. We must have him. Quiet, precious. Oh? Dělej, bacha. Tady je menšou možná. Think you could sneak up on me so easily, eh? No, don't hurt, sass. Stop it. What does he know of it? Great master. Yes, we know his. Master came to us in our dreams. God, it's the bastard. To serve the Bright Master. We take him to his treasures.
expect me to. Do not wish to know why I am. Let's investigate further. Oh. Je to, ne? Dobrý, byl aspoň levelec. Ani hoven. Levelec ne, ale budeme moc nový ty skilly. Vidíš, že máme dost? Zpět. Každý ví, kdo je zamrdaný glumec. Dobré. Vylepšení? Jo. Ale fakt si nemyslím, že něco máme. Ponovně si hraní hlavní mise. Ale teď to přece hrajeme. Tak těžko říct, který hlavní mise. Dammit. Tak pokračuj. Nové mise není dostupné. Jo. Tohle jsem prostě tam. Jo. Ok, tak třeba jsem. Co? Jo. Co? Úplně klidně. My se vidíme. Vím, taky jsem to nepobral. Vidíš? Já jsem debilci. Počkej, tak si jednou osm den. Jak? Ze zhora nemusíš kořit. A odkud jako? Odkudkoliv ze zhora, prostě musíš být na něj. Nebo udělej to. Jsi tady u ty díky. Chtěl od toho pokoj. Okay. Smrtový klič. Ale jdi se na kytku, dělej, pič. Ty vole, jenom pět, to musíš dělat jako hovno. No. Ale nikdo už jsem na sobě nemá žitelku. Tak asi jedno který. Já s ní zavolej sem. No. Musím držet. Já musím držet. Jo. Pojď. Ajš. Tohle bych chtěl vyslechnout. Ale tenhle druhý píčus. Jup. Juhu. Když jsem pak to takhle přijel, tak to prdele. Že on to viděl, tam je ten furt ne, ne? To je to vlastně uprdele. On svoje cíle, co všem děláme. Jak ho vyslechnu? Kontrolujem, musí podržit. Jenom přiblížíš, držíš kontrol a pak mi zemí. Ale furt musíš držet ten kontrol, celou dobu. A teď máš jen mezerník a furt drž kontrol. A teď zase mezerník. Určitě vši, co se stalo? What the fuck, Joseph? Furt to můžeš vyslechnout ty cvoku. No. Ale jste by se všili ty věci. Zjistění, já už můžem tady od těch. No. No tak tam je toho, ty tohle? Jo? Jo, tak jo, tak my o něm víme všechno, tak nevím, tak zkus něco, co půjde, jo? Jo, o tomhle nevím, asi. Nebo co? No tam, kde je u nich napsáno na zedník, jo? Musíš ty černý, jakoby. Ještě jsi fucking hanta. Nadšenec, ty vole. Nadšenec, to si děláš prdel, to je nějaký aktivista. Sed na něj. Okay. My jsme u zubaře. Dobře. No, takže Michon si podělal. Michon. Ale tak tam je toho, seberte na artefakt aspoň, že jsi tady. Bude tam
mohlo. Že musíš tam ještě najít ten, ne? Ten vzpomínec. Já nevím. Co jste neudělal? Jo. Tomhle. Vrstný, dodatky. Řekl bych, a hledej. Kde to bylo? Ne, tohle není ono. Nože. Nope. Tohle to, jo. What? What? Jo, tady. No. You've let me into your... No, finally. Chella, maybe Hirgon would not have needed to desert us. Maybe together we would have been ready when Sauron returned. Even without the fell influence of Dark Lord, mankind shall never know the end of... Udělá nějakou tu příběhku. To bude jistot, že se to dá... že to nemusí být z toho tak. Tady jsme chtěli jít. Jo, vidím. Hlavně to, hlavně už by to chtělo někam investovat ty skill pointy, takže to chce odemknout potřebovat další věci, no. Právě. Jesus, tam jsou, ale ty... Dostal to do řepy. Zbližel. Pak proč nám zpomalí čas? Do prdele! To si děláš prdel! Dobře. A je to tuhý. Hovno. Dobrý. Kytec. Nebo kytec. Jedná červená karavina rostoucí. Může odpalit to ohniště. Počkej, nejdřív se bude ten quest. Odpal to ho. Oče. Víš co, fuck them. Kill it with fire! Jo. To víš, jde na to. Brácha, ty vole, máme schizofrenii. Jím mluví duši a ty první piče. Žiše kršta. Já ale má, že jo, chodil do bečka. Jep. Tamhle. Mám už to jich sklonkovat. Co s ním? Exploze. Aha. Nezranitelné dálku, nezranitelné splížení. Blokař. Blokuje pokus ho přeskočit, to je jaký dobrý vědět. A jakmile tě švihne, tak prostě dostaneš poisoned piča. Ano. Musíme tady. Jo, no, protože jsme jde nejdřív. Takže je to čtvrté. Bylo by teoreticky možný. Ačkejte, to je stejně, co tam ještě někdo další. Ono to je na čas. Ježíši Kriste. Tyhle, co kdyby se prostě postřelil lukem, který na něj stejně použít nemůžeš? Já nemám šípy podle mě. Máš plno šípů. Jo? Doplní se ti všechno na max, když začíná mise. Potem. Potem. A je tam vylez a kuchnilo. That's right. Whoa!
Bonus, vole, objective failed jak pakach. Jo, dobrý, no tak asi nebyme nic měl nejší domů, protože. No jasný, prostě musíš ujebat toho blba. Ale musíš pocit všechny ty okolo, že jo? To tě nesraví. Co mám očkat, tak co? Jo. Jo, na tohle to nefunguje, tak si píči, píči. Já nechci, jo. No to. Já jsem všechny pochtíle, teda ty kundí bády, ale to nevadí. Ale musíš ještě, musíš vybírat. Já, ale ono mu to nakládá stejně, člověče. Poslychání kapitánu. Jo, my ho pak musíme toho vyslechnout, no, šmejda. Když je zelená, to je to, přesně to, co jsem se ptal. Jo, to se stalo. No to jsem vůbec nevěděl, teď se. What? To se zvrhá. Jo, paralelé. Jo, paralelé, ty. Začkej, můžeš jde vyslechnout teď, no to je nám hodno platné. No jasný, dokud jsem si ostatní zmrdají se prdelci. Ale docela jsem mu naložil. To nám dal jsem svině. Dobře, hlavně se od něj nenech pláchnout. Snažím se. Ten poison prostě nedáš. Nechci, že se snažím. To je jasný. Oh, ty bílek. Fko, vole. Já se snažím. Jupi. Jirone. Ty taky. Yeah. Right in the face. A dělej kontrol. A jdem. Dvojduší! Dvojduší! A můžem tady ty ústí. A že jsi jsou nejvyšší, a? Aho. Druhé dvojče. Oh, je dement. Demen z bedny. Dobrý? Dobře. Asi přečteme ještě potom. Už na něj půjdeme. Oh, he's dead. Už ty. A k tomu levelej šok. A i temej šok. Všechny šok. Taky doufám. Bych to třeba uvítal něco nového. To je jaký týpek, ne? Já jsem právě hrál Deal ten challenge, ale než ten příběh, když to běžu. Spoustu věcí do videa máš teď. Ale ty zbrdéčky budeme moc rekrutovat. To je dobrý típek, no. Orks. To ještě bude jenom. Že to je ten prostě jako že náš, ne? No měl by, no. Což to je prostě náš píčus. God damn it, tak počkáme. This ratbag led us up the chain of command in spite of himself. He has a gift for failure. Dávaj, co máme? 36% šance obnovit. To nepotřebujeme. Koukni se. Boss! Do it! A on jde rovnou vyslechnout, ale. No, máme mu nejde. No to je protože je úplně posraný strachy, vole, z těch potvor, ne? Některý nesnášej. A on ho prostě zabije, když by se doběhnul. To nevadí. A ještě jednu, jde fejš. Najš. Oni ho tady ujebou. Utíkej, utíkej tam. Já se snažím, běž.
Kiste. Come on, yeah. Trefal jsem to. Jo. Zeddy. A tenhle, tenhle jde vyslechnout. Ale no, to já. Vychytal, ale já jde jenom. Oh, ready to die. Oh. Decapitation. Ne. Jo. Oh. Zeddy. Tu máš. Ty má další. Můžeme to udělat, že jdeme potvorám, to je super. Takže jo. Tu máš. Tam to vyslední. Já vím. Ne. Jo, počkej, ono to nepůjde, vej. To nebude dívat, počkej. Jo. Hrtvej. Jo. Počkej. Ono zabí. Já to musím držet. Jo. Právě. Já jsem si vás to taky vždycky vyházel, kde byla, říkal, kde? No. Jo. Tak oko můžeme něco získat? V těchto těch, no. Tak něco, co máme blíž, ne? Tak tam je to, abychom mohli si mít třeba tohle. Vykvidovat tu první řadu. No tak, no hele, když to o něm tak zjistíme aspoň co na něj. To je tenhle ten, ne? Co není platí. Teďka co zdrhá. Ten se zdrhá. To už má obrané životy. Já myslím, že už je mrtvý, ještě není. Čemu to byl van? No ale tak... Tak když si utek, tak je to v pití, že? Já myslím, že tamhle. Je tamhle, ty vole, tak děkuji. No tak, pust se. Já přesně o tom asi mluvil. Ty vole, kam jsi zdrhnul? Tak on prostě uteče až úplně do tábora a tam se vyhýluje, víš to. Jakmile, jestli to nestihne, že ho zabít dřív, než uteče úplně, tak prostě... Hele, tady, já přijdu tady. Já jsem ho viděl. Tyhle máme všechny. Ne, ještě tady to. Tak dober. A není to taky on? A tenhle nemůže tyhle. Ty pičo. To jsem ještě neviděl. Tak ne, už dej. Takový nádorec, ne? Takra dobytek. Takový nádorec, hochu. Takra dobytek. To krakre dobytek, ty vole. O, jak tam nabíjí. To si ho. Nevím, co ne, nebylo. Ale tak. What? On zase drhá. Jdi po něm. Střel ho šípem do prdele. Pozdě. Potem. Potem jdem. Kurva, co to udělal, Pepíku? To... Nope. Jo, dobrý. Prostě to nějakým způsobem vyšlo. Vůbec nechápu, co se stalo teď. Oh, pičo, velký už ty. Norsko ničitel. Norsko? God damn it. Tak, to je prdeli. Jo, ale není mrtvej, jo, ujeb. A nebo, tu vole, nebo takhle, no. Pičo. Ty ve, jak je to vůbec možné? Vůbec nevím, co se děje, ale... Nelida. Píčus. On dáš žebrák. No ale díkec. Teda, vlastně to je meč. Jen vede, no, umřel. Tak nastav s tebe dalšího. Co tady do toho zbrda, tyhle toho Huntera? Tohle? Je třeba zabít co nejdřív, fakt. Strašný kurvy. Čemu označím? Co myslíš, že by to asi dlouhý jak prdel? Jo. Tak, fuck it.